Takže další porovnání knihy versus film, bezbaskervilský film z roku 1983. Na začátku vidíme smrt Sira Charlese, což v knize není tak úplně popsáno, teprve se k tomu dostává a tady vidíme i Natura. Když potom mladý Baskerville v retro vyprávění honí dívku, která mu utekla ze zámku, tak v knize jsou nalezeni oba mrtví. Ve filmu, tady v tom zpracování, to vypadá, že dívka přežila úplně z prvopočátku. Je to vlastně to retro vlastně promítáno a mladého Baskervilla zabíjí pes. Ještě se to všechno odehrává v bažinách, kde ta dívka nejprve do bažin spadne i s koněm, na kterým ujíždí ten Baskerville, vytáhne tam ji pak znásilní nějakým způsobem. Je to takový naturální trošku proti knížce, kde nic takového není. Při prvním setkání se Sirem Henrym on se vysloví tak, že nemá vůbec zájem cestovat na Blata a do zámku Baskervillů, pouze vyřídí jeho právníci pozůstalost a on odjede zpátky do státu. V knize samozřejmě tvrdí, že ho nic neodradí od toho, aby jel na zámek Baskerville a tam zůstal žít. Z drožky, která sleduje odchod Sira Henryho spolu s Mortimerem, která vlastně tahle scéna se nachází jak v knize, tak ve filmu. Drožka je sledovaná Sherlockem spolu s doktorem Watsonem, ale v knize jim ujede, kdežto ve filmu v ní někdo nabije do skryté pušky v holi náboj a vystřelí po Siru Henrym. Naštěstí je Sherlock včas si toho všimne a strhne k zemi, takže se jim nic nestane. Tak tady ta situace se v knize neodehrává. Na základě výslechu drožkáře, který se odehrává jak v knize, tak v této mutaci filmové se Sir Henry v filmovém stvárnění rozhoduje, že na Blata pojede. Jak říkám, v knize rozhodnut od samého počátku. Následující scény, kdy se Watson setkává ve městečku s Lestradem, tak to je filmová invence, to v knize není. A stejně tak, když do hospody vtrhne jakýsi Lyons, což je vlastně malíř a ožrala, tak ta scéna v knize také není, ačkoliv tam ta postava vystupuje a je to vlastně manžel té ženy, která poprosila Sira Charlese o pomoc, aby se právě s ním mohla pomocí finanční vlastně stránky věci, kterou by jí poskytl Sir Charles, tak aby se s ním mohla rozvést. Takže tady se s tou postavou seznamujeme, jinak v knize vůbec nikde nevystupuje. Scéna s pejskem doktora Mortimera v těch bažinách je přidaná pouze do filmu a taková ta scéna, kdy Barrymore nachází pozůstatek dopisu v krbu a tam je napsáno, aby Charles přišel v tolik a v tolik k brance, podepsáno LL, tak ta scéna je v tom filmu použita stejně zhruba, jako byla v knize. Je to trošičku vlastně upraveno, aby to v tom filmu mělo nějaký kontext, ale jinak tahle ta scéna se vyskytuje v obou těch médiích. Taková rodinná idylka, která je ve filmu zobrazena u Lyonsových, Laura Lyonsová a její manžel, tak ta se vyskytuje jenom ve filmu, v knize vůbec nic takového. Setkání slečny Stapletonové s Sirem Charlesem ve filmu probíhá velice jednoduše. Ona přijede na koni, on je na okraj bažiny a ona ho varuje. V knize se vlastně splete a před Blatama a před životem na zámku Baskervillů varuje doktora Watsona a potom teprve ten omyl zjišťuje a jakoby bere zpátečku, aby doktor Watson nepojal nějaké podezření, takže ve filmu tady k tomu nedochází. Tady ho varuje právě hned na okraji té bažiny. Ve filmu znamení na Blata pomocí svící dává paní Barrymorová, v knize toto znamení dává pan
Perimor. Potom se samozřejmě oba vykrucují každý svým způsobem. Postava Cikána, který vystupuje ve filmu, je vlastně zakuklený Sherlock Holmes, což v knize takto pojato není, tam pouze žije ukryt v takové té chýši. Tady také, ale už předtím se tam vyskytuje, co by ten Cikán. A když ten uprchlý vrah prchá před psem a v obleku Sira Charlese, Sira Henryho, a padá ze skály a zabíjí se, tak v knize se nejprve Sherlock spolu s Watsonem leknou, že se jednalo o Sira Henryho. Nakonec se to vysvětlí ve filmu během toho, kdy ten člověk padá ze skály, tak už přichází Sir Henry z druhé strany a je vidět, že se mu vlastně nic nestalo. Když potom jdou navštívit paní Limesovou, Sherlock společně s Watsonem, tak v knize pouze vyřeší to, co vlastně bylo mezi ní a Sirem Charlesem, kdežto ve filmu tam vnikne ještě její muž, stropí tam scénu, potom ohne pohrabáč a Sherlock Holmes ho zcela v tichosti narovná zase zpátky, což je taková docela hezká scéna, ale v knize není, je pouze ve filmu. Část, ve které někdo zabíjí Limesovu ženu a on je potom zatčen, vyslýchán a Sherlock Holmes na ně nechá to podezření, že svou ženu zavraždil a potom odjíždí s Watsonem do Londýna, tak tato část je kompletně přidaná pouze do filmu. Ta vlastně v knize, kromě toho výslechu té paní Lyonsové, už tam v podstatě ty postavy vůbec nevystupují a její muž tam nevystupuje vůbec v žádné scéně, myslím, v knize. V knize je psem napaden Sir Henry a pes je potom odstřelen. V tomto filmu je napaden nejen pes, ale také Sherlock. Watson nakonec psa odstřelí a Stapleton drží naší trojici, to sice Sherlocka, Watsona a Miss Stapletonovou, v šachu pistolí a střílí po nich. Sherlock vymyslí takovou lest a nakonec končí film Honičkou na blatech. Honičkou na blatech končí i kniha, tam se Stapleton utopí v té bažině. V knize končí osamoceně a ve filmu končí, když se mu Sherlock snaží ze všech sil pomoci. Na konci už dochází pouze k osvětlení celého případu. Sherlock tam stejně jako v knize na obraze zjistí, že podobizna odpovídá Stapletonovi, ale ohledně manželství Beryl a Stapletona, který vydává za svoji sestru, tak v knize to je vlastně dokázáno fotografií a historií nějakou a ve filmu je to dokázáno tím, že když Sherlock coby Cikán hádal Beryl z ruky, tak viděl otisk snubního prstínku na její ruce. Beryl Stapletonová je tady ve filmu přítomná napadení Sira Henryho psem, v knize je tou dobou uvázána u trámu v Stapletonově domě. A tenhle film, na rozdíl od knihy, končí tak, že Sir Henry odchází s Beryl Stapletonovou ruku v ruce směrem do blat, kde už teď nehrozí žádné nebezpečí. Kniha tady to zcela opomíní.